Já bych na začátku chtěl zdůraznit, že si plně uvědomuji, že zařízení tady toho typu má jaksi různá specifika a že komentování vnitřního života zvenku není úplně dobře, protože vzniká jako dojem, že podobné zařízení může řídit úplně každý a v případě dětského diagnostického ústavu Prastavě tomu tak určitě není. Bohužel tvrdá data ukazují, že ve srovnání s červnem 2015 došlo ke dramatickému nárůstu počtu útěků a taky k výraznému nárůstu případů, které policie řeší, například jako napadení. S panem policejním ředitelem Husákem jsme dneska ráno ohledně té věci telefonovali, potvrdil mi, že komunikace policie s vedením ústavu funguje dobře, že komunikace s vedením města Krastavy funguje také dobře. Myslím si, že to, co je potřeba, je stabilizovat situaci uvnitř toho ústavu. Já se moc omlouvám za to, co teď řeknu, ale nemyslím si, že řízení podobného zařízení z kanceláře ombudsmanky z Brna a z kanceláře ministryně školství z Prahy je úplně ideální. Ten systém, který tam fungoval, aspoň podle těch tvrdých dat, které máme k dispozici, byl podle mého názoru úspěšný. Byla tam nastavena nějaká pravidla pro ty chlapce, kteří jsou tam proto, že měli problémy v běžném životě s dodržováním pravidel. A já vůbec nechci zasahovat do kompetenci ministerstva školství, jenom bych chtěl paní ministryni moc požádat o to, aby tu situaci řešila rychle, do té doby, dokud jsou to jenom útěky a drobné přestupky, které se stále dají řešit ještě, řekl bych, na místě, na kterém vznikají. Myslím si, že toho času není příliš, protože se z toho stává veřejné téma a jsme v době, kdy všechny podobné problémy má společnost, aspoň její část, tedy v oblibě řešit dramatickými slovy a velkými gesty. Já myslím, že to fungování toho zařízení vůbec neprospívá. A znovu zdůrazňuji, že tady je jasná odpovědnost ministerstva školství, které tuto situaci spustilo výměnou ředitelky. Je to plně v kompetenci ministerstva školství, jenom si myslím, že tam potřeba udělat jaksi rychlá rozhodnutí, která povedou ke stabilizaci té situace.